Takže ahoj lidi, zdraví vás Eric Scholz a já vás vítám po hodně dlouhé době u dalšího videa. A je to první video z nové série a je to série na hru Dragon Sunk Online. Momentálně se nacházíme v menu, kde si vytvoříme vlastní postavu. A abych řekl, proč zrovna Dragon Sunk Online, tak je to proto, že já jsem tuhle hru dřív hrál, ale nenatáčel, hrál jsem ji docela dost. A teďka jsem si ji chtěl zahrát. A zjistil jsem, že je tady nějaký update a už na první pohled ty postavy vypadají úplně jinak než dřív. Takže jsem se rozhodl, proč to nenatočit. A my se pustíme teda do výběru té postavy. My jsme tady teďka u rytíře řádu draka. Jestli vás někdo Dragon Sunk hrál, tak vidíte, že je to úplně něco jiného. A vůbec nevím, koho z těchto 4 si vyberu. A tím pádem rytíř řádu draka tady má, že je to boj zblízka, neschopnost boje na dálku, styl boje, výpady do nepřátelských řad. Tady máme čaroděje, na to teda zrovna popravdě chuť nemám, to je asi tak ten poslední, koho bych si vybral. Ranger, boj zblízkej na dálku, zranitelný vůči hordám, styl boje, odstřelování. A co mě teda zaujalo, je ten trpaslík, protože jsem ho nikdy nějak moc neskoušel hrát. A ten teda rozmisťuje věže. Jo, jasně. No, každopádně, můžeme teda udělat takovýhle úvodní video. A kdybyste teda potom si třeba chtěli, abych natočil někoho jiného, tak si myslím, že není problém začít od začátku, ale chtělo by to, když už tak napsat co nejdřív, protože potom už by se mi třeba v levelu 20 už nechtělo tolik to měnit. Ale vrhneme se teda asi tady na trpaslíka. A co tu teda máme? Jo, jasně no. Jak vidíte, tak když se koukne na toho rytíře, tak ten má na plášti stejný symbol jako on na vlajce, takže asi jsou nějak spojenci. A nejdřív se teda pojmenujeme, klasicky, nebudeme to nějak to, pohlaví, to je jasný, tohle bude asi chlap, že jo. Barva pleti necháme, vlasy bych nějaký chtěl. A mění se něco vůbec? Nemění se nic. A tady třeba u rytíře? Tak moment, já si vytvořím postavu, potom budu zpátky, ne? Takže jo, postavu bychom měli vytvořenou. Dělal jsem si tady takovýho. Jo, dobře, zvolené jméno ještě existuje, vidět, že mám víc postav. Tak si trpaslíka pojmenujem nějak trpaslicky. Valin, no? Jo, dobrý. Tak se náš trpaslík bude jmenovat Valin teda. A už se nám to načítá, tváří se spojení. A za chvíli se pustíme už do hraní. Já bych to tady střihnul opět, až se mi nějak načte svět, protože takhle to nebude načtený s tím natáčením, tak se ozvu. Tak čus zatím. Takže jsem zpět. Jak vidíte, tak už jsme ve hře. Jsme tady s Valinem, který je zatím úplně, řekl bych, dokonce bezbranej. A tady na mě něco bliká. Přibyly následující předměty. Jo, no tak to bude asi, jak jsem dřív hrál, tak jsem si asi objednal nějaký temný mince. A máme jich 6260 a to je poměrně hodně. Takže já to vidím asi tak, že půjdeme dál. Přijetí úkolu, blablabla, no. Jak vidíte, tak tady mám zatím jeden útok a to je rychlá střela, to je prostě základní střela z pistole. A my se pustíme, máme tady
Gorington. Ne, táhněte vy, zatracené potvory. Moment, ty nejsi žádné monstrum, ty jsi jeden z nás. Přicházíš z jiného hradu spojenectví? Já nevěděl jsem všechno, ale byli jsme napadeni. Musíš se vydat do pevnosti a pomoct, jak můžeš. Takže mám pátrat tady po té pevnosti, po lidech, co přežili, a máme tady první monstrum. Je to bytost ze zásvětí. Takže si ani zkusíme svoji mušketu. A jo, to by bylo docela jednoduchý. Tak jo, takže už se tady za naši postavu probojováváme zásvětím a zatím je to velice jednoduché. A našel jsem rezidělou. Jo, to je náš inventář, jak vidíte, nemáme vůbec nic. A tohle jsem našel, je to mnohem lepší než ta naše zbraň. Když si ji nandáme, tuhle si zatím nechám, potom bychom ji mohli podle mě někde prodat. A jdeme dál. Hele, tady někoho máme zrovna. A jak vidíte, tak zbraň už je lepší, už zabijíme na 2 rány. Já bych řekl, že docela i na pohodu. A tohle vypadá, že přeživší nejsou, takže to po těch zrovna pátrat asi nemáme. Co jsme to sebrali? Jo, tohle asi nic pro nás zatím. Boty jsme sebrali, kožené holinky. Zajímavý. A jdeme dál. Tady první přeživší. Padá to na nějakýho lukostřelce. Stát, kdo je tam? Aha, takže ty jsi nový rekord paramechaniků, to je když tak ten trpaslík. Dobře, jdej si tady. Hodí se na každé parní dělo. Ale měj se na pozoru, mladý muži. Nepřátelé jsou všude, už dokonce překonali vnitřní hradby. Pospěj si, paromechaniku. Naši pevnost přepadla tahle monstra. Neměli jsme žádnou šanci. Slyšel jsem nějaký hluk vycházející z vysoké síně. Musíš pomoct mistru Vitrandirovi. Takže máme jít do té vysoké síně za mistrem Vitrandirem a máme tady nějakého prvního příšeráka silnějšího, než jsou tam ty. Já bych řekl, že stejně nám problém nedá. Takže ho tady takhle obejdeme a jsem level 2 a máme tu novou schopnost mechanické dělo, což je podle mě teda... Jo, jasně, no takže na zem prostě postavíme takhle jednoduše dělo a to bude kolem sebe po dobu 10 vteřin střílet. Jak vidíte, tady nám to stojí páru, takže ten mechanik je na páru. Sféry léčení, to když seberu, tak mi to doplní životy. A tady zrovna můžeme položit tu věž a uvidíme, co to teda... Jo, vidíte, velice silná zbraň, ale bere nám dost páry, takže v nich můžeme sice tady položit víc a je to už prostě nezničitelný pomalu. Ale dobrý na těchto věžičkách je to, že oni vlastně nejdou zničit, takže potom v těch arénách proti skutečným hráčům to je hodně účinná zbraň. Hlavně třeba na rytíře řádu draka, protože ten na vás musí jít zblízka, když si vedle sebe dáte tohle dělo. A jsme ve vysoký síni. Tohle je... sakra. Takže dáme si sem 2 věžičky, aby nám to tady nějak zničili. Samozřejmě ty věžičky to všechno nedělají, střílem taky. Kdybyste si říkali, že je to nějaký moc jednoduchý. A našli jsme kompresor. Jo, to je prostě oblečení. No a vypadá, že se tady posuneme dál a máme tady mistra Vitrandiera. Jsi paromechaniku, rád tě vidím, synku. Někdo otevřel portál do zásvětí a ukradl Grimagovu kouzelnou hůl. Musíme něco podniknout. To musíme samozřejmě něco podniknout. A jsme level 3, takže další schopnost, výbušná koule.
A to máme, co to máme? Vrhněte výbušnou kolonu. Jo, jasně, no. No, takže to bude prostě nějaká bomba, kterou hodíme na zem a ubere všemu okolo. Prostě bomba, no. A tady se teda pustíme do hradní kovárny. Ukažte nám hradní kovárnu. Jsme v hradní kovárně a do hradní kovárny s mistrem Vitrandierem. Tady máme mistra Vitrandiera. Musíme zjistit, co mají kultisté v úmyslu provést tou kouzelnou holí. Grimak je pohřben na místě, které bylo pojmenováno po něm. Grimakstone. To všechno nemůže být náhoda. Tato brána vede do Grimakstonu. Valin. Už po století je Grimakstone místem posledního odpočinku našich mrtvých. Grimagova kouzelná hůl by tam mohla napáchat obrovské škody. Proč je ale brána zamčená? Musíme se ujistit, že je všechno v pořádku. Teď si mám promluvit s kovářem, ale jelikož jsme hodně času promarnili vytvářením té postavy a já jsem si zapomněl zapnout hodinky, nebo prostě stopky a nevím, jak dlouho natáčím, tak bych to asi ukončil a uvidíme se teda u dalšího videa. Doufám, že vás tato série bude bavit. Jak jsem teda říkal, jak mi můžete napsat, jakou bych si měl zahrát postavu, kdyby vám tato nevyhovovala. Samozřejmě ještě nevím, jak to bude dál vypadat, protože mám teprve 3 schopnosti, z toho byste viděli jenom střelu a věžičku. Ale jak říkám, prostě můžete to napsat, mě to vadit nebude. A v příštím díle se teda podíváme do Grimakstonu, to by mělo být podle mě teda nějaký podzemí. A myslím, že bychom se tam mohli setkat i s nějakýma mrtvolama, jak jsem tak to čet. No, každopádně to teda až příště. Jak jsem říkal, tak máme hodně těch temných mincí, co potom v nějakém městě bychom si za ně něco mohli koupit. Třeba nějaké vylepšení a tak. Ale to předbíhám docela. Takže příštího videa zatím čau.